Jelikož tvá vůle rozhodla, aby bratr vítězný Vladimír Krčmář byl odvolán z pozemského žití, odevzdávám jeho tělo očistnému ohni, aby v prachu popel se navrátilo to, co z prachu povstalo. Duši tohoto zesnulého poručíme tvému milosrdenství důvěře, že to, co ho činilo tvým obrazem, nemůže zaniknout. Nedej zaniknout tomu, co v jeho životě bylo krásné, ušlechtilé, spravedlivé a tobě věno. Odcházím od vás, můj milý. Dejte mi spokoj. Zde vracím klíče dveřích svých a vzdávám se všech nároků na svůj pobyt ve zbytečí. Svíce mého žití dohořela a já odcházím. Doufám, že svíce života věčné mi nikdy neuhasí, neboť je světlem milosti a lásky, světlem odpuštění i naděje, která mě umírá. A tak žijte v odkazu na bratra Vladimíra ke světlu vzájemné pravdivosti, úcty a dobré vůle, jak nás to učil náš Pán a Spasitel Ježíš Kristus, silož přítomnosti se v tuto chvíli chceme modlit a poděkovat za život bratra Vladimíra. A tak se pomodleme modlitbu Páně, kdo ji zná, přijďte se ke mně, kdo ne, otevřte srdce těmto slovům s myšlenkou na bratra Vladimíra. Oče náš, který jsi v nebesi, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dejš nám dnes a odpust nám naše viny, jakož je my opouštíme naši viníků. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Nebo tvé je království, i moc, i sláva na věky. Amen. Vážená rodina, přátelé, vám všem patří dík za to, čím jste lásce posloužili své drahé. Bohoslužba za zesnulého bude vykonána tuto neděli v 9 hodin v kostele církve Československé husitské dílové Prahy. Hospodin, buď s námi a provázej cesty našeho života v lásce a pokoji. Kéž nás všechny, které smrt nyní zahnutila, ve své dobrotě utěší sám.